Trenér Havířova Jiří Raška po konci semifinálové série mezi Havířovem a Táborem, kterou domácí zvládli v poměru 4-3 na zápasy. Pane trenére, jak moc je dneska Jiří Raška psychicky vyšťavený, vyplynutý? Tak samozřejmě to bylo náročné, ale a tím, že to dopadlo, jak to dopadlo, tak ta psychická vyšťavení, jak říkáte, nebo únava, tam nějaká trošku je, ale samozřejmě to jde hned pryč, jo, protože jsme předvedli, nebo kluci předvedli výborný týmový výkon. Myslím si, že ty 7 zápasy tady o tom jsou. Kdo udělá míň chyb, kdo neudělá nějakou velkou chybu a kdo tam do toho dá to pravé srdce a náš tým dneska tady tohle předved. Tábor byl určitě těžkým soupeřem, ale myslím si, že samozřejmě šlo to do nájezdů, což asi pro nikoho v 7. zápase není ideální, ale tím, jak to dopadlo a my jsme byli šťastnější a dali jsme o ten jeden gol navíc, tak ta psychická únava jak ze mě, tak určitě i z hráčů odejde hodně rychle. Z těch 7 zápasů jich bylo 6 vyrovnaných, pouze v tom minulém v Táboře jsme to výsledku nezvládli, když na to se historie neptá. Jak těžké bylo ten tým dát psychicky dokupy, aby kluci měli hlavy nahoře, aby na to co nejdříve zapomněli? Tak ono, v play-off je asi jedno, jestli prohrajete 3-2 nebo 8-1, možná ještě hůř se kouše prohra, která je o gol, která je třeba v prodloužení. Tam nám to prostě nevyšlo a když hrajete 30 minut v oslabení, tak se těžko dostává do zápasu. A asi bych se tam k tomu zápasu nerad vyjadřoval dál, ale nás zajímá to, že jsme se skoncentrovali a potvrdilo se to, že ten tým má neskutečnou vnitřní sílu a kluci jsou týmoví a přišli jsme druhý den úplně s čistýma hlavama a připravili jsme se na ten dnešní zápas. Narážíte na množství odehraných oslabení v Táboře. Určitě se na to hráči upozorňovali, že přeslovky budou rozhodovat. Dneska začne zápas, první minuta, oslabení naše. Jak moc to naštve? Jak moc si říkáte, že hráči třeba neplní to, co jste si řekli? Tak já popravdě tohle v kabině nepoužívám. Jo. Hrajeme bez oslabení, nebuďme na trestné lavici, protože nikdo ten faul nechce udělat, nebo většinou nikdo ten faul nechce udělat a často to vyplyne ze hry, takže samozřejmě šli jsme do oslabení, ale oproti tomu zápasu, kdy jsme těch branek inkasovali více, jsme to dneska zase odehráli velice dobře a soupeře jsme víceméně do nějaké velké šance v tom oslabení nebo v jejich přesilovce nepustili. Dneska jsme se moc nedostávali k přeslovkám, hosté nám dovolili pouze jednu jedinou. Nabízelo se, že budeme muset zápas rozhodnout v rovnovážném počtu hráčů na ledě, ale v této herní situaci příliš nedáváme góly. Kde byl v té sérii problém, že jsme se více neprosazovali ve hře 5-5? Bylo to hodně těžké se prosadit proti té táborské obraně. Mají tam většinu obránců přes 1,90 m s velkýma zkušenostmi. Hráli výborně defenzivně, takže tam v tomhle byl asi ten největší problém nebo ta největší obtíž, ale pokud se nemýlím, kromě jednoho zápasu, vždycky tým, který vyhrál, tak dostal jenom jeden gól a my jsme byli v tomhle tom šťastnější, ale za mě je důležitější hrát poctivě vzadu a obětovat se pro tým. Dneska jeden z hrdinů zápasu, možná ten největší, David Sechr. Máme 2 vyrovnané brankáře, odchytali toho oba dost v této sérii. Kdy se brankář dozví, jak dlouho před zápasem, že půjde do branky? Většinou se to snažíme den dopředu, jak to kluci ví, jak se můžou nachystat. V sérii jste často zmiňoval naše výborné blokování střel, dneska mě to opět zaujalo, hlavně v našich oslabeních. Útočníci, neskutečný počet blokovaných střel, byl to jeden klíč k úspěchu, jak ubránit táborské přeslovky? 100%, provázal nás to celou sérii. A dneska i při tom počtu zase těch jejich přesilovek to bylo klíčové, ale jak říkám, tohle prostě se odráží od toho, jaký ten tým je vnitřně silný a jak ti kluci tahají za jeden provaz, protože můžete na ně apelovat, jak chcete, ale když daný hráč nebo daný tým nechce podstoupit tady to riziko, tady tu bolest, tak vám to stejně nezablokuje. A ten počet v každém zápase, který přesahoval přes 20 střel zablokovaných, tomu odpovídá. Nemá smysl se ptát ve stylu kdyby, co kdyby, nicméně dneska chyběli 3 důležití útočníci, Kratochvíl, Spratek, Pavlíček.
Bylo to bez nich mnohem náročnější ten zápas odehrát, sestavit vůbec tu sestavu? Tak my máme široký kádr, takže sestavit ne. Samozřejmě bylo to těžší pro kluky, kteří to moc v té sérii neodehráli. A bez pochyby nám tito hráči chyběli, museli jsme zamíchat trošku s přesilovkou, ale prostě tak se to vyvinulo a my jsme si s tím poradili dobře. Ještě se vrátím do první přestávky mezi první a druhou třetinou. V té první nás tábor asi trošku přehrával, do té druhé se mi zdálo, že nastoupil trošku jiný AZ. Co se dělo v kabině, na co jste kladli důraz, aby do té druhé třetiny jsme nastoupili jinak? My jsme byli trošičku zapřiknutí a nebyli jsme tak silní na puku a hlavně ve středním pásmu jsme soupeři dovolovali hodně prostoru, což kvalitní tým, jako je tábor, samozřejmě je voda na jejich mlýn. Takže to jsme upravili, potřebovali jsme se dostat blíž k ním a myslím si, že od druhé třetiny to bylo vidět. Neměli tolik prostoru a ta iniciativa přešla na naši stranu. Dovolím si tipnout, že včera jste se dlouho díval na hokej. Dneska scénář zápasu trošičku podobný jako ve včerejším zápase v extralize. Nakonec se rozhodovalo v nájezdech. Kdybyste si mohli vybrat, chtěli byste hrát prodloužení až do vstřelené branky nebo raději ty nájezdy? Asi určitě prodloužení. Je to prostě vyústění toho zápasu a mohli jsme to vidět včera, je to prostě o nějaké jedné chybě, někdo se někde zapomene, jo, a padne z toho branka, takže je to takové asi rovnocennější. Na druhou stranu ty nájezdy jsou taky taková loterie a možná zajímavější pro diváka. Dneska nakonec rozhodovali ty právě zmíněné nájezdy. Pětici hráčů vybírá čistě realizační tým nebo se i kluku ptáte na jejich pocity, ptáte se, kdo by chtěl jet, kdo by nechtěl jet? Většinou to vybíráme my po poradě, ale dneska ta porada byla velmi rychlá a ti kluci, kteří byli určení, to sebe věnují, na ty nájezdy mají, takže tam nebylo o čem. Kluci se akorát domluvili na pořadí, nebo řekli jsme si pořadí, jak se pojede. Ale samozřejmě někdy se to stane, že se to daného hráče ptáme, jestli se na to věří, ale dneska jsme byli rychle rozhodnutí. Ptal jsem se i hostujícího trenéra, zeptám se i vás. Mnoho sportovců, hokejistů, lidí obecně má různé rituály v různých důležitých chvílích v životě. Dneska takovou důležitou chvíli sportovní byly ty nájezdy. Měl jste před jejím začátkem nějaký svůj osobní rituál? Já mám rituálu hodně, ale většinou jakoby před zápasem, takže by před těma nájezdama ne. Čeká nás Chomutov, finále druhé ligy. Může pro Chomutov hrát roli, může to být výhoda, že Vyškov vyřadil ve 4 zápasech a my jsme jich absolvovali 7? Tak ono se to pořád omílá dokola. Jedni mají výhodu, druzí jsou rozehraní, ale je to finále a tam prostě už se na tohle to nehraje a my máme sil dost. Určitě máte Chomutov už teďkom naštudovaný. Čeká nás výrazně jiný soupeř než tábor, nebo to bude vlet s čem podobné? Myslím si, že Chomutov hraje přímočarejší hokej, ale má taky zkušené útočníky a bude to, myslím si, že to bude více obruslení, ale ještě se na to pořádně musíme nachystat. Kluci si odpočinou, ale pro nás to začíná už zítřkem příprava, takže uvidíme. Tak jo, děkuju vám a gratuluju postup pro finále. Díky moc.